Ty vole. Konec kariéry Lenky Králové. Králová skončila okamžitě. Cancelled. Cancelled. A už se mě snažili cancelovat. Nepovedlo. Transfobní Lenka Králová. Lenka Králová. Už mě zkoušeli cancelovat a vůbec tady prostě canceling nefunguje v týhle době. Dobrý. Jsi to naopak, jako tady naopak o to víc pak stoupáš. To je ono. Hele, no, co tam... Hned, máme další. Máme dál. Dáme teda poslední díl, už to taky mám plný kecky. Tak. Tyry, ty, to je super. Takže, záchody máme hotový. Tak. Hotovo, takže máme tady zase romantické vztahy, humor, každodenní starosti, každodenní radosti, ale to bych nechal na jindy, to točíme zároveň asi hned jako po sobě. Operace, hlas, zaměstnání a oslovování. Tak co, můžeme dát ty romantické vztahy? Můžeme asi dát romantické vztahy. Jsme se tak jako rozjeli tou invazí penisů, tak to bude vtipný. Dobře. Tak jo, tak romantické vztahy. To je témátko. To jo, jako... Asi jako... Myslím si, že většina trans lidí to má nějakým způsobem. Tuhle oblast jako... Rozumím to. Zkomplikované. Jo, takhle. Komplikovanější asi než jako cis lidi. To asi určitě, no. Z nějakých takových důvodů. Jako mě tady to vždycky jako vybaví. Já zdravím svou maminku a ve vší úctě tentokrát. Ne, jako vždycky. Každopádně... Vím, že jako za mnou přišla ségra, že vlastně se bavila s babičkou a chudák jako celá jako smutná a nervózní, že kdo mě jako teda bude milovat, když budu kluk bez penisu. Že to je důvod, proč děvčata jsou s chlapci, jo, hlavní, jakoby ten jediný. Jo, takže to jako fakt jako jenom je, přijde jako úsměvný, já chápu, že jako ty lidi to mají asi jako nastavený jako v hlavě jako jinak, že to jako nemyslela nějak špatně, ale jako... Ono, ano, proto jako lidi z té většinové populace je to jako nepředstavitelné, tahle ta. Proto si vlastně myslí, že všichni trans lidi musí nutně chodit na ty operace, protože no, jasně. Jinak je to prostě strašný problém. Jo, jako určitě. Myslím si, že to je jako hodně rozšířený. Jako... A ve finále to pak jako překvapivé až takový jako problém není. Jako spoustu trans lidí, co znám, tak jsou ve vztazích. Jo, já jako... Asi možná bych si typl... Jako asi z mý sociální bubliny vlastně možná i většina. Já se taky jako... A mě třeba osobně teda překvapilo, že vlastně jakoby jsem jako navazoval jako vztah jako i jako přímo s hetero, jako slečnou, jako, ale s hetero s preferencí jako na cis kluky, jako, nebo ne s preferencí, spíš do té doby jako nikdy ani jako nezažila jako nic jiného. A jako problém tam jako nebyl, jako možná za začátku jako nějaká ostýchavost, ale ve finále jako nakonec to byl spíš úspěch, jako zdeš, jakože by si stěžovala, takže jako jsem taky tam jako problém jako neshledal takovej. Jako myslím si, že v dnešní jako době už jako spousta těch lidí tady to jako chápe a hlavně jako co třeba mě se jako otevřelo nově jako s coming outem a tranzicí je to, že přesně ta sexualita nebo spíš jako to, do koho se člověk jako zamilá opravdu jako úplně tím, co máme mezi nohama jako ovlivněný není. A jsou lidi, co to řešejí. Ale, jako jsou, ale jako fakt... Nedávno jsem viděl na Facebooku nějakou diskuzi, kde se řešilo, jestli když někdo řekne, že prostě nechce chodit s někým, kdo je trans, jestli to je jako transfobní nebo ne. Docela takový jako složitý téma. Já si myslím, že co se týče té sexuální přitažlivosti, že lidi mají prostě různý preference a fetiše, se to takhle nedá brát. Jo? Že prostě někdo má rád velký prsna, někdo má rád dlouhý nohy, někdo má rád tohle. Takže jako ano, asi to někomu jako může vadit. Já jsem tomu jako dostala takový jako speciální názor, že si myslím, že tahle ta skutečnost sama o sobě, pokud někdo jako vyloženě, a asi takových lidí je spousta, který by jako nenavázali jakoby sexuální vztah s někým, kdo je trans, i byť by byl po operaci. To jsem chtěl říct, že to je jako ten fakt. Tak, že to samo o sobě vlastně transfobní bych nenazývala. Ale pokud to někdo veřejně roztrubuje, tak to už bych jako za transfobní označila, jo? Že třeba v té diskuzi se tam objevila nějaká prostě
žena, jo, která tam, já jsem teda jako bisexuální, ale jako s trans člověkem bych nic neměla, to se mi úplně jako hnusí. A říkám jako OK, ale tak si to nech pro sebe, ty prostě. Jo, jako taky jako, píšu veřejně, prostě cis kluci mě nepřitahujou, přesně, fuj. Prostě, nebo jako jasně, jako... samozřejmě někdo třeba jako preferuje třeba nějaký jiný národnosti nebo něco, no, ale jako, jako říct třeba já nevím, jako kdyby ses si jako vyjádřil, že třeba bys do postele nikdy nešel s někým, kde je na vozíčku. Mm-hmm. Tak možná, že bys jako opravdu nešel, ale přece to nebudeš jako veřejně říkat. Jo, jako, jo, přece jako to je, a to je jako no, jasně. Transfob. Mě si to, ty lidi takhle mají, tak ať si to prostě nechají pro sebe, jenom prostě čistě z lidský slušnosti. Nemyslím, že by to mělo být nějaký zákon, že by tohle bylo no, jasně, zakázané, jako... ale jenom prostě čistě z lidský slušnosti, protože jako trans lidi si ten svůj úděl nevybrali a jako přesně tak. A není prostě jako potřeba na to takhle jako hloupě upozorňovat. Jo, rozhodně. Jako za první já jsem teda taky se jako hlavně teda řešil třeba můj názor na to, jo, že přesně záleží i jako v jakém jako stádiu ten člověk je, jo, že jako svým způsobem, ale jako furt je to každýho volba, jo, jako a svým způsobem já taky nechci být s někým, kdo mi řekne, že jako s transfobem být nechce, že jo, jako jo, prostě, ale jako chápu, že třeba pokud řekne, že by nebyl s trans ženou, která je po operaci, protože to prostě pro něj není žena, to je prostě transfobní, jo, jako za prvý už jenom, že to říká a jako myslím si, že i jako to, že už jako ten princip, že nebere tu ženu jako ženu. Hmm. Tam jako to jo, jako, ale jinak jako opravdu to, že jako prostě někdo... Ale jako umím si to jako, jo, prostě jako pokud to ten člověk takhle v sobě má, je tak to prostě, prostě ať to věc, takhle jako, má, je to každýho věc, jakoby. Nemůžeme nutit lidi do toho, aby je někdo přitahoval. Jako říct, jo, ty, jako tak. Pokud se nepůjdeš se vyspat, tak seš transfobní, prostě to nejde. Jo. To prostě jako tak logicky to by bylo nejde. Asi hodně špatný, jako kdyby... To bylo hodně špatný, jo, jako... přesně jsou jako muži, který prostě mají rádi prostě velký prsa, když prostě potkají holku, co má malý, no, tak s ní nepůjdou do postele. Přesně. Ale nebudou jí říkat, já s tebou nejdu, protože máš malý prsa. Prostě no, to jasně. Jako idiot řekne, ale jako jo, slušný jako člověk ne. Jo. Myslím si, že to je taková ta hranice, jak to jako rozlišit, co jako je transfobní, co ne. No a teď konty jsou vlastně jako transholky a transkluci a jako buď jsou lidi bisexuálně, nebo jsou na muže, nebo na ženy. Že máme různé kombinace, jak se můžou jako lidi potkávat. Já jsem teda, a ještě se transedem jako děje někdy, že se jim ta orientace překlopí. To se jako stává. Mně se to nestalo, že já jsem prostě jako nadále na ženy a já jsem navázala jako vztah s partnerkou, respektive ona jako trošku mě uháněla. Si mě jako vyhlídla. Paní Královou na demonstraci před maďarskou ambasádou. Jsem mluvila do megafonu, paní Králová. A... Což bylo dobře, že tam vlastně byla jako cílová skupina. Vždycky jinak jsem se vlastně se furt zdráhala tomu založit si nějaký Tinder. Už jsem si říkala, už si ho asi založím, ale nakonec prostě jsem vlastně byla v místě, kde byla jako cílová skupina, takže dobrý. Udělala jsem asi dojem a pak mě teda jako naháněla a to a povedlo se jí mě zbalit. A moje partnerka je teda lesba a přede mnou měla vztahy jenom se ženama. Vůbec vlastně jako by jsem jako první osoba jako s penisem, se kterou něco měla. Uh-huh. A měla jsem ze začátku z toho taky jako obavu. Jo? Co, že když jako jsme spolu jenom tak randili a jako vnímala mě jako ženu, tak jako... Dokud nejde do tuhýho. Nejde do tuhýho. Doslova do tuhýho. Nejde do slova, do písma, nejde do tuhýho, tak jsem z toho nějakou obavu, co se jako stane, jak zareaguje a bylo to úplně v pohodě. Jo, já jako ztratím se takhle. Ani ne, ani bych neřekla, že nějaký to, jako že by to nějak, jako, že to ani není... takový, že by jí to jako vadilo a že nad tím jako mávne rukou, že by to jako tolerovala, ale vyloženě mě fakt jako přijímá v celku jak takovou, jak já jsem a vyhovuje jí to a je to úplně v klidu. Rozumím. Já jako s tím se jako stotožňuji. Já třeba vlastně teda můj coming out proběhl v době, kdy jsem byl jako zadaný. Tu slečnu jsem zbalil jako lesba, mohl jsem jí řekl, že jsem kluk a jako tam jsem měl třeba velký obavy, jo? Že vlastně to skončí na základě toho, že jako půjdu do té tranzice. A tam to teda skončilo na základě něčeho jiného, ale jako ta slyša mi v tu chvíli jako řekla, že hele, jako nic to nemění, protože prostě seš pro mě furt jako ten samý člověk. Což jako zase jsme to spojovali, že plno lidí jako může toho člověka vnímat, že umře, když jako se takhle to bylo v mém případě, že moje manželka, jako kterou jsem byl 15 let, obrovský, jako myslela
jsem si, že to je lástka jako do konce života, že spolu budem. A ona to vnímala, že jako... Že jí umřel prostě, manžel a že úplně jako tragédie a že to prostě nedokáže jako přijmout. Přesně tak. Takže pak jako jo, ale zase na druhou jsem rád, že třeba tady tato práce tak jako nevzala a že ona pak přesně říká, hele, pořád seš ten stejný člověk. A co se pak jako týče randění potom, tak jako přesně taky jsem byl jako z toho nervózní, že jo. Si říkám, kdo mě teda bude mít rád, když nemám ten penis, ale ne, to ne, ale jako když šlo do toho tujího, tak jako jsem byl taky samozřejmě jako nervózní, protože samozřejmě jako se snažím jako respektovat jako kohokoliv prostě sexualitu a jako nechci někomu jako nějak nabourávat i jako, nevím, snažím se být jako respektuplnej v určitých prostě situacích, což by měl jako každej samozřejmě. Takže jako jsem jako na to byl jako opatrný a dost jako vystrašený ze začátku, ale jako bez problému evidentně, takže dobrý. Šepecka. No, transvolky jsou jako na muže, tam je to jako složitější, no, buď mají tu operaci nebo nemají. Pokud má transvolka tu operaci, tak stejně z těch, co já znám, co mi jako povídali ty, tak většinou to nějak na začátku, když už ten vztah začíná být vážný, tak se svěřej. Protože jakoby to je pro ten protějšek je to fakt jako důležitá věc a jsou fakt lidi, kteří jako utečou v ten moment. Bohužel se to děje, je to blbý, ale prostě děje se to. A jsou i lidi, co neutečou, co prostě jako milujou tu holku takovou, jaká je a prostě jako chtějí a všecko a neutečou, ale jako... Většina těch holek, co znám, tak to říká, protože říkají, stejně se to dozví. Jo, ono, i když jsou jakoby holky, na kterých to vůbec není šance poznat nějak, tak stejně hrozí, že ten svět je jako malej, jako to by museli se odstěhovat do cizí země a úplně jako změnit identitu a tak, jo, jako což rozhodně. Asi taky někdo dělá. Jo, ale jo, jako, jo, znám, slyšela jsem o případech lidí, co fakt jako se snaží žít úplně jako, že to o nich vůbec nikdo neví, jako, že jsou trans. Ale tím, že mi to někdo řekl, že někoho takového zná, tak to znamená, že to stejně nikdo ví. Jo. Takže to. A i holky, co tu operaci nemají, buď jakože ji ještě nemají, anebo se i rozhodli nepodstoupit, tak i znám takový, co jsou v dlouhodobých spokojených vztazích jako s muži. A nějak tam ta láska prostě zvítězí. No. A už jsem to tady asi říkala v nějakých předchozích dílech, ale jsou takový ty muži, co vyloženě... Po té, co viděli nějaký péčko, tak to prostě vyloženě jako toužej po transženě a no a jako většina transžen tohle jako odmítá, protože prostě chtějí být vnímaný jako ženy a ne jako vlastně to, co jim vlastně na jejich těle nejvíc jako překáží, tak nechtějí, aby to bylo to, čím jsou nejvíc sexy pro ten protějšek. Jo. A jo, jako já bych si jenom řekl, že to je taky přesně to, jako ten přístup, jaký k tomu, jako kdo jako má. A oni to nevydržej. Oni stejně vždycky jakoby na nějakém už prvním rande na to téma. No, jo, jako, že vlastně třeba... ty vidíš nějakou transolku někde prostě na Facebooku něco a tato samozřejmě tam o sobě neroztrubuje, jestli má po operaci nebo ne. A ty lidi to stejně už jako, když už si s tou holkou začnou psát, nebo ne, to stejně jako nevydrží a musí se na to jako zeptat. Protože to tak strašně jako zajímá a tím většinou to jako zrujnujou to rande. Jo. I když jako nemusí, jsou asi jaký případy, že ty holky... Asi záleží, jak kdo na to reaguje. Jak jedna holka říkala, že takhle vlastně, že byla s chlápkem, který byl spíš jako zvědavej, než že by byl úplně nějakým posedlej, no, ale už s ním prostě několik let žije ve spokojeném vztahu, jakože. No, jako jo, ta láska jako, prostě jako je fakt, dokáže být tak strašně silná, dokáže překonat všechny tyhle ty možný jako problémy. Přesně tak. A jako, jestli tady ta otázka jako zkazí rande, já bych řekl, že záleží teda, jak to ten člověk samozřejmě podá a záleží, jak ten člověk jako zareaguje. Jo, že jako já třeba, když se na to někdo zeptá, tak jako je to jedno, ale hlavně já se tím asi nějak jako netajím. Jo, a to je ten jako přístup, jo, že ve finále já jako v dnešní době ano, potkávám lidi na ulici, ale já už jsem jako tak otevřený, že jako i když bych někoho potkal na ulici, tak je to o mě ten člověk prostě ví pomalu jako rovnou, jo, jako v druhý větě, nebo jo, jakmile to k tomu ta příležitost, tak já se tím jako netajím. A to samý už jako pokud mi někdo napíše jako na internetu, tak v tom případě už je to jo, jako jasný, to jasný, jsem prostě provařený. A jako jsem s tím ale víc v klidu. Jo, že už vím, že ten člověk už jako to, dejme tomu, nějaký moje pomyslný jako nejhorší tajemství, který by se mohl dozvědět, ví. A už s tím počítá. Tak já jsem si založila YouTube kanál, má tady 500 000 views, jo, a prostě, když jsem se takhle jako seznamovala, jsem mluvila na demonstraci, prostě paní Králová, tak
ta moje partnerka, než mě začala uhánět, tak si samozřejmě sjela všechny videa. Takže to taky jako jsem nemusela vůbec nic vysvětlovat. A já jsem jako, no, mně to přijde jako, že když se člověk s tím dokáže jako zžít, že je trans a nestydí se za to a bere jako prostě nebere to jako stigma, že to je něco prostě špatného. A já opravdu jako v běžném životě nějak jako nenarážím s tím. Tak si myslím, že se daleko líp žije, než žít v tom permanentním stresu, jestli to na tebe někdo jako, jestli se na to jako přijde, nebo jestli se na to nepřijde. Jo, jako určitě, to jsem tady vlastně říkal i v tom rozhovoru, jako vzhledem k těm pracím, jo, že jsem byl v práci, kde to vlastně o mě nevěděli, a jako já jsem tam byl ve stresu, jo, abych prostě nevěděli prsa, abych prostě měl hluboký hlas a něco. A teď ve finále, když už mám ten passing a už bych to jako říkat nemusel, tak jsem v práci, kde to všichni jako ví. A naopak jsem tam prostě jako mnohem, se cítím mnohem komfortněji a takhle to mám prostě i jako s těma lidma. Jo, že já prostě jako nevím ani, jestli bych se jako bavil s někým, kdo to jako neví. Samozřejmě, jsou lidi, o kterých já nevím, že to o mě neví, ale jako já žiju v tom, že to ví. A oni jsou pak překvapený třeba. Ale jako já jsem jako tak otevřený a přesně radši do toho jdu s tím, že jako hele, já jsem s tím v pohodě, že jsem trans, prostě se to tak stalo a je to jako normální věc jako a buď se ti to líbí nebo ne a jestliže se to tomu člověku nelíbí, tak asi v tom životě ho jako nepotřebuju. Jo, to mi taky jako někdo řekl jako a jako to nechceš jako těm holkám jako nemyslíš jako že jim to jako může vadit, a říkám tak jako jestli jim to vadí, tak proč bych jako měl mít ten zájem? Tam to asi evidentně nikdy nebude jako fungovat, jo, jako protože prostě nikdy se to jako nezmění to kdo já jsem jako i když by byl po operaci, tak to vždycky bude poznat. Takže jako mám to tak jako otevřený, že když už se s někým poznám, tak to jako ví rovnou a jako děláme si z toho třeba srandu, samozřejmě se jako doptá po případě na nějaký jako intimnější otázky a jako ale zároveň jako se seznamuješ s někým jako na vztah. No jasně, když jako se s někým ano, jako jo, ne. Tohle téma máme romantické vztahy, ale ano, prostě jako by neříkáme tady ty věci jako že práce, jo, jsem prostě Jaden a mám jako prostě ne, jako když se jako seznamuju s někým, kdo se například prostě líbí a jako na vztah, tak jako se samozřejmě jako ten člověk doptá na nějaký intimnější otázky, ale jako jdu do toho, nebo oba dva, jako si myslím, že jako jsme v tom, že to prostě ví a jako je to jako rovnou. A je to osvobozující si, jako myslím, a opravdu měla si pravdu, jako tady akorát souhlasím s tvojima slovama, že jako je to rozhodně jako lepší, než vidět nějakým strachu, jestli to někdy někdo někde jako zjistí. Znám poměrně hodně trans lidí, kteří jsou ve vztahu s někým, kdo je taky trans. Je to v té komunitě docela jako běžná věc. A skoro bych tak typla, že možná s tými sociální bubliny to takhle bude mít tak polovina z těch, co nějaký vztah mají. Že mají vztah s někým, kdo je trans a ono to tam pak jakoby nemusí se nic vysvětlovat, ty lidi už mají jako toleranci. Já jako neznám jako asi jako málo tady těch lidí jako osobně. Jako, jo, jako vím, že se to jako děje, ale osobně nebo jako jestli znám třeba dva jako lidi, o kterých vím, že jako randějí. Jako já znám osobně lidma. Docela dost, asi bych mohla vyjmenovat jako docela hodně případů, který takhle jsou jako spolu určitě ve vztahu, běžný, jako třeba dvě transholky nebo transholka a transkluk. Jo. Neznám teda, transkluky dva jsem taky asi znala, myslím, ale už si myslím, že spolu nejsou. Takže jo, jsou takový, je to taky jako varianta, jakože. No já si myslím, že v tom jako případě mají oba dva jako klid, protože se svým způsobem jako chápou, jo, že přece jenom třeba furt jako v tom vztahu cis trans. Ale ani ty cis lidi bych jako, víme jako dobře, jsou případy lidí, kteří jsou prostě úplně s náma v pohodě. No jako to určitě, ale jako myslím takový ty jako, Ty trans lidi to pravděpodobně, jako jestli si to teda představuju dobře, protože jsem s někým trans nechodil, jako chápu na jiný jako úrovni, jo? Že jo, jako jsou cítí, přece jenom jako někomu, tak. Kdo je cis, jako nevysvětlíte. My dva spolu můžeme jako vést konverzaci o věcech, které jako s člověkem vést nemůžeme, protože nebudeme mít nikdy tu stejnou zkušenost. Přesně tak, ten člověk, jako jak někomu, jako, kdo je cis, jako nevysvětlíme nikdy, jako, jaký to je doslova pocit. Jo, a ten člověk s tím může být sebe více v pohodě, sebe více může snažit nikdy, jako nebude mít v té hlavě ten pocit, protože si to nezažil. Jako. Tak jsem to jako řekl, nebo myslel, že jako ty trans lidi ví tady to a zase jako mají třeba to pochopení jako v tomhle zase, že jako si to zažili oba dva. Tak jako. Souhlasím. No a téma romantické vztahy. Ještě něco tomu? No, já bych to jako shrnul, že ve finále jako stejně je jako silnější to, jako kdo ke komu co jako cejtí. Láska je nejsilnější tvořivá síla ve vesmíru, láska všechno překoná, láska prostě... Je to tak, je to tak. Láska je... A když se chce, tak to jde.
A když se chce, tak to jde. To je hezký. To je hezký závěr. To se povedlo. Jo, to máme jako hezký. Dobrý, no tak jo. Tak máme 4 díly, tak to asi. Půjdu podívat se. Se to nahrálo, já se mi tam nevidím. Invaze penisu.